Čus párci, vítám vás u nového videa. A v dnešním videu se budeme věnovat oktávěčce, jo. Tady takovýmu cool na verbs, prostě pokusný káře. Bych to nazval jako služebním vozem kůlny. No, nicméně můžete si určitě všimnout, nejsem zhulený nebo něco takového, ale dopadla na mě alergie. Tím, že všude lítají pily teď, tak je to brutální, možná to jde slyšet na mém hlase, takže nelekejte se, jako jsem fakt vyřízený. A i proto z toho důvodu jsem se zavřel tady na garáži, protože tady úplně pily jako nelítá, i když na tom autě, já nevím, kde by to šlo vidět, tady na okně to bude vidět, jo. To je jenom pilový celý. Takže proto jsem se zavřel i tady, že tady mi pil nelítá a můžu se pustit teda konečně do čištění toho interiéru. To si myslím, že bude oříšek, tohle je asi nejhorší, co jsem kdy dělal, si myslím, jako co se týká introše. Tohle je fakt jako bída. Já to teda celý všechno vyházím ven, co se týká sedaček, koberečků, tohohle, z toho vysaju to pořádně a jsem zvědavý na ten kufr, jak to půjde, jo, od toho pejska. Tady hafal a ten je teda opravdu jako vybydlenej celý. Jo. To je, ty plasty asi v pohodě, tohle si myslím, že asi taky půjde, ale tohle dno, tím, že je tady jako ruplý, měl asi těžkou ryc, tak to budu muset sehnat nový, protože mně se nelíbí, jak je to zvlněný tady, jo, je a tak. Takže to seženu asi nový, uvidím, jak to půjde bez toho dvojitýho dna. Já si aspoň dobiju kameru, protože jsem ji nechal tady a nemám ji nabitou, takže mezi tím si aspoň dobiju kameru a potom si natočíme prostě luxovačku, takže pustíme se do toho. Z auta máme vyndaný sedačky, tam to není nic těžkého, prostě myslím si, že jako každý zná, odpojí se to prostě všechno a odšroubuje na 4 šroubech sedačka, vyndá se to ven. Nic těžkého. Nějaký bordel tady je, není to tak extrémní, jako jsem čekal, nic na mě nevybaflo, ale nejdřív základ prostě čištění jako takovýho je normálně si to vysát pořádně, jo, silným vysavačem, prostě celý to vysát, jak ty sedačky, které budete čistit, tak i ty koberce, všechno, jo, prostě dostat z toho co nejvíc toho bordelu tou suchou cestou. Já mám tady vysavač od Kerchru, takže já vám asi všechny ty věci, co já mám, tak vám to hodím jako dolů do popisku, kdyby to náhodou někdo chtěl, protože jste se mě posledně, když jsem to dělal, tak jste se mě na to hodně ptali, tak vám to rovnou hodím. No a potom na tepování mám tadyhle tepovač, taky od Kerchru, jo. Tadyhle tu pucinu 10/1. S tím jsem neskutečně spokojený, funguje to skvěle a je to prostě dobrý. Takže to máme takhle. A já jsem to trošku přeskočil, já jsem vlastně nejdřív chtěl obejít to auto, jo. Tohle je teda zadek, tam na tom nic těžkého nebylo, je to teda špinavý, tohle to asi seženu nový, zatím to vyčistím, ale budu to schánět nový, tadyhle to dno. To je tady, tadyhle to je tady nějaký to větý celý. Takže to samozřejmě jezdil pejsek, takže to jde vidět. Ještě co se týká pejsků, jo, protože Boďa samozřejmě, ta má takový ty chlupy, nevím jak tady pes, jo, ale na Boďu mám vyzkoušený tohle z toho. Koupil jsem si takovýhle kartáč, to jsem koupil na Carmedy, myslím. No a tím to krásně jde z toho ven, jo. Takže to občas takhle vykartáčoval stejně já. Jako v těch autech vozím deku, aby se to vyložilo. A teďka jsem měl všechny vlastně v kůži, tohle je zase další auto, který v kůži není, takže tam budu dávat doma klasicky deku a pak to jednou třeba za 14 dní přeluxnu, udržuju to takhle a ty chlupy tam prostě nejsou, jako, takže velice v pohodě. No, dál tady jdeme, takže to klasicky nějaký bordel tady a to ještě to tornádo třeba je docela dobrý tadyhle na ty jo, že se to dostane všude, jo, tadyhle na ty škvírky, jo, a takhle plus tohle, to se s tím dá všechno vzít, takže to je taky dobrá věc. Tohle to normálně APCčko, tornádo, kombinace a tady ty nánosy toho, tady je normálně i Weigl, jo. To nevím, jak se sem dostal, musel někdo našlápnout nebo co. No, hranolka, klasicky tady,
Jo. No a tadyhle se nánostor, co to úplně nechápu, tak to budu muset vysát úplně všechno z toho. No a tak no, potom se ukážeme ještě, co se týká volantu. To udělám asi zvlášť potom, co používám jako na kůži, na volant a tak, jak čistím třeba volant. Takže to si můžem potom ukázat. Jo. Nejdřív teda chci udělat ty sedačky, protože venku je hezky, tak mi to aspoň vyschne. Ty vole, to je jako brutální. Brutální toto. No. Takže vytepujem sedačky, dám je ven uschnout, protože tam to krásně bude schnout, jak je tam teplo. We'll be right back.
Včera jsem udělal sedačky, myslím si, že se to povedlo, vypadá to jako fakt dobře. S tou bočnicí prostě už nic neudělám, ta je ošoupaná, nicméně sedačky brutálně prokoukly. Prohnal jsem to tepovačkou několikrát, jako fakt to vůbec toho nešlo, jak to tam bylo jako už léta, tak to fakt nešlo. Zadky to samý. Tadyhle mi zůstal jeden flek, já nevím, jestli to půjde vidět, ale tadyhle v tom, tak jo, jde to vidět na té kameře. A to je asi nejspíš něco mastného prostě, nebo něco. To se mi nepovedlo prostě z toho dostat, trošku mě to štve, ale hold to taky, když tak to přejedu prostě ještě jednou a uvidíme. Tohle se mi teda nepovedlo, nějaký odmašťovač, nebo já nevím, něčím prostě to zkusím ještě, že mě to fakt štve. Takže to je takhle. No a koberce v autě jako takový ty taky teda prokoukly. Já otevřu ještě ten kufr. Ať tam jde vidět. Takže tohle z toho od toho psa to prostě bylo vybydlený brutálně, ale já si myslím, že to prokouklo dost. Tohle jsem nakonec teda si říkal, že jak je to rozsezený od toho, on prý snad má 50 kg, jo. Tak normálně seženu tady tu dřevotřísku a normálně si z tohohle udělám šablonu a říznu si to. A zachovám tohle, co tomu nic není jako. No, tak tohle se mi moc nepovedlo. Tak, tomu nic není. A stejně já do toho mám tu gumovou tu, takovou tu originál, tu podložku, takže to mě úplně trápit nebude. Tady dle z toho, prostě tamhle v těch rohách, tam to opravdu jako bylo dost a myslím si, že to na to prokouklo, jak to vypadalo, tak to prokouklo velice dobře. Chlupů jsem se taky tak nějak zbavil to, v tom kufru, tady v tom se to dělá fakt blbě. Tadyhle na, tý, na tom koberci, to fakt je docela dost náročný, ale tak nějak se mi to povedlo. No a tady je takhle vnitřek, co jsem zatím stihnul, nedělal jsem jediný vlastně dveře, to mě čeká dneska. Naházet to celý zpátky a bude to hotovo. Jo, takže celý dveře dneska udělám a ještě vlastně to přejedu tím interiérovým detailerem a okna udělám. A bude to hotovson jako. Myslím si, že až to bude hotové, tak to auto získalo jako na hodnotě zase o něco víc a o tom by to mělo být. Vám ukážu, jak se třeba dá z toho auta udělat jako auto s nějakou trošičku přidanou větší hodnotou, jo. Když se o to člověk trošku postará. Proto jsem, jak už jsem říkal, chtěl jsem si to i vzít, to auto takhle, protože si myslím, že tohle je skvělý příklad na to, že prostě vyčistit jde ledacos, jo. Kluci, možná i holky třeba, máme tam židle v autě a pustíme se teda do toho volantu, co jsem sliboval. Na ten volant používám
protože je to kůže, tak na kůži převážně, jako ve většině případech, používám Color Lock. Prostě to se mi osvědčilo úplně nejvíc, nejlíp to funguje za mě. A mám tady ten Stark, oni pak dělají ještě verzi Mild a ten Stark je silnější, nicméně ono se to dá koupit v takových těch, no prostě koupíš si neředěnej a buď je to ten Stark, anebo si to pak naředíte a máte ten Mild. Oni to prodávají tadyhle z těch napěňovačích, takže já už jsem si kupoval tady tu menší, pak je to ta litrovka, co se dá ředit a ono to dělá jako hezkou pěnu. Jo, takže to je takhle, používám samozřejmě jemný kartáč, tohle je Gion, jo, takhle, takže tím to dělám, potom případně vzít si štětec detailingovej normálně na ty, nevím, jestli bude potřeba, víceméně to vemu tadyhle s tím asi celý, takže to by bylo takhle, no a budem drbat, já nevím, jestli uděláme před a po, možná si můžem ukázat a potom to vemu jenom tadyhle s tím interiorovým detailerem, co se týká plastů a takovýchhle věcí, tak to vemu tím špricem od Autofinézu a mám víceméně hotovo, okna už jsem dělal. A ještě důležitá věc vlastně u toho volantu, jo. To je vždycky jako když to děláte ty volanty, tak si dát normálně takhle jako hadr, aby vám to nestříkalo všude možná, já se ještě srovnám a tohle to je teda brutálně jako špinavý, jo. Uvidíme, jestli to něco pustí, že bude třeba takový matnější, tohle to bude fakt jako špinavý, si myslím, jako úplně brutálně a bude to, no, tak pustíme se do toho. Hele, něco jo, něco tady jde málo vidět, ale jako furt to má 4 kg na je to to auto, no, tak jako bude to znát na tom volantu, že jo, to je jasný. Auto je hotový. Normálně to prokouklo jak blázen, jo, takže ukážem si to, já to celý otevřu. Prostě nějaký škrábenečky tam jsou na těch, ale prostě má to 4 kg na je to, takže neřeším. Myslím tím třeba tady na tom, no, jak se to jmenuje, na tom gastíku, ze spoda klasicky, jinak to auto je krásně čistý, normálně to i voní, normálně tomu nemůžu uvěřit. Takže takhle, tady už jsem dal pro Boďu samozřejmě deku, protože, já nevím, jestli jsem to říkal, prostě když vozím Boďu, tak tam mám vždycky takhle deku přes celý, protože ona tam lítá, jako jsem tam nebo tam spí, takže prostě aspoň takhle, abych tomu trošku předešel, než to bude úplná bída třeba vybydlená, že jo. Ale potom se to dá přetepovat a ona zase úplně jako svinčík nedělá, takže to je naštěstí dobrý. Jenom to vždycky ošlape prostě tady, když je líná vyskočit, kolikrát ji tam musím přizvednout, jako jo, ona je taková trošku rozmazlenější, ale paráda. Takže to by bylo takhle. Kufr jsem vyřešil následovně. Takže to mám takhle. Tady to vlastně jsem k tomu dostal. Takže to jsem jenom prolil úplně vapkou, vyčistil jsem to, tu druhou stranu, to bylo o nějaké vole nebo o čeho to bylo. A mám to teda takhle. Když zase budu vozit kola a tak tadyhle ty věci, tak tom to je super, nebo když tam něco dám, tak prostě to vemu, vysypu a nebude tam tolik bordelu. Takže to je takhle kufr. A tady je to z druhé strany, jo, takhle. Já si myslím, že to je jako brutální rozdíl to, co to bylo. Já vám sem když tak potom dám, zatočil jaký video na storyčka, nevím, jestli bude úplně jako použitelný, jak jsem to zamýšlel. A myslím si, že možná by z toho něco mohlo být a to auto je fakt jako ve vůni teď, jo. Takže to je takhle. Tadyhle krásně ty dveře, ty taky prokoukly, jak to bylo okopaný celý.
Samozřejmě jsem udělal i zádveří, namazal jsem vlastně ty, tady ty pirelky, takže to mám hotový, to mažu u každého auta, protože ono za ty roky, ono to vypuchří. A třeba teď jsem viděl auto, mělo najet asi 40 tisíc a lidi neumí do toho jako nastupovat a tohle to bylo celý zedřený. Tady to má 430 tisíc a tady absolutně vůbec nic není skoro. Jo. Tady je jenom ten plást trochu okopaný, ale ta pirelka je prostě v pohodě. Nechápu, jak to dokáže někdo udělat, takhle prostě línej zvednout nohu. To boční vedení tady jako není nejhorší na ty kilometry. Je to znát, že je to tady trošku jako už vymačkaný od toho nasedání, ale není to nejhorší. Což mě utvrzuje v tom, že to auto jezdilo prostě dálky. Jo, to jezdilo v Německu dálky. Takže to tomu svědčí a proto to i asi takhle vypadá. Takže to je vlastně k tomu autu celý. A no, co se týká očisty vnitřku, tak to bychom měli hotový. A příště se vrhneme teda na venek. No, budeme trošku asi leštit. Nevím, co tam přijde, ještě řeším ty kola. Jo, protože já si to jako přednatáčím, není to jako úplně postupně vyloženě, takže to je rozmezí jako dvou dnů, takže úplně, jak jsem tady měl ty teorie, tak to furt trvá, ještě to musím tady odtunit, no, trošku, takže tomu se budeme věnovat zase v dalších dílech, já doufám, že vás tady ta série bude bavit, to mi dejte vědět dolů do komentářů. No, my se vidíme teda příště, mějte se hezky. Mrkněte na e-shop, pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň za to něco mít, nějaký merch koupit a podobně. Jsou tam bezrámečkový držáky, takhle nějaký clonítka, záslepky, jo, na okna to si tam taky dáme, kšiltovky, to už je do prodej, nějaký trička, takhle jo. Tady moje pracovní mikina for service, to se týká Land Rovera. A tak, takže opravdu mějte se hezky, díky, čus.